No, byla jsem šokovaná, protože jsem to vůbec netušila. Může se zeptat na ledacos, nevím přesně, ale myslím si, že jedině to půjde ohledně toho TikToku, jak dělám videa. Protože tam máme sledovanost a máme tam už dost velkou, mám 3,5 milionu jako lajků, přes 140, myslím, je sledujících, takže a začínali jsme jako na dovolené, když jsem byla v srpnu. Takže za krátkou dobu to bylo jako pěkné. No. Na pana Krause? No, já se ráda na něho dívám, ty jeho postřehy a jak to vůbec on natáčí. Jak prostě ty otázky klade a třeba jsem se dívala i na toho malého fotoreportérka, co tady dělal, natáčel, to už je taky dlouho. Myslím, se jmenoval Vaněk nebo nějak. Že prostě pěkně mu to položil, když chlapec asi byl takový zadržený, protože asi poprvní taky někde takhle byl. Ale líbilo se mně na ním, jak on na to reagoval. Že prostě chlapec nedostal nějaký strach nebo něco, že líbí se mně, jak to pořádá ty pořady. No a na co byste se teda zeptala? Na co by se ho já zeptala? Co ho v dnešní době baví a nebaví? No tak trochu to víte, že tady mám to, že to dělám poprvní, ještě jsem takhle nebyla, ale prostě já si myslím, že to zvládnu.